Jednou z oblastí výzkumu, kterému se věnujeme u nás na Ústavu fotoniky a elektroniky Akademie věd, jsou biosenzory. Biosenzory jsou zařízení, které kombinují biologický element, receptor, a senzorický hardware, který umožňuje číst interakci mezi biomolekulami a receptorem. Komerčně úspěšným příkladem takového biosenzoru je glukometr. Náš tým se věnuje výzkumu optických biosenzorů. To jsou takové, které používají optické metody. Na našem pracovišti se podařilo vytvořit skutečně multidisciplinární tým. Pokrýváme v podstatě všechny oblasti výzkumu optických biosenzorů. Tento výzkum má u nás tradici a dosáhli jsme řady technologických pokroků a zároveň s léty už jsme se naučili tyto technologické pokroky z různých oblastí výzkumu velmi dobře propojovat. Ve spolupráci s Ústavem hematologie a krevní transfuze se aktuálně věnujeme především výzkumu myelodysplastického syndromu a akutní myeloidní leukémie. U nás na Ústavu hematologie a krevní transfuze řešíme hematologické malignity i nemaligní choroby, primárně pacienty s hematologickými malignitami jako akutní myeloidní nebo akutní lymfoblastická leukémie, částečně také pacienty s myelodysplastickým syndromem a jinými krevními nádory. Naše nová analytická metoda umožňuje detekovat velmi nízké koncentrace krátkých nukleových kyselin, a to přímo ve vzorcích krevní plazmy. Je založená na speciálním detekčním formátu, který používá funkční nanočástice. Na rozdíl od konvenčních metod, které používají nanočástice k zesílení odezvy na zachycené biomolekuly, my naopak používáme uvolňování nanočástic speciálními nukleovými kyselinami. To umožňuje naší metodě být až 100x citlivější než konvenční metody. Pro detekci mikroRNA se vztahem k myelodysplastickému syndromu skutečně potřebujeme extrémní citlivost. Například ve srovnání s měřením glukózy v krvi pacientů s diabetes pomocí glukometru jsou koncentrace mikroRNA v krvi pacientů až 10x13x nižší. Přesnost a citlivost je samozřejmě velmi důležitá, zejména pro sledování zbytkové nemoci u pacientů. A tam je teď dominantní PCR metoda, a pokud biosenzor bude minimálně stejně přesný jako PCR, nebo i přesnější, tak samozřejmě se dá využít i v této indikaci, zejména pro sledování té zbytkové choroby. Biosenzory mohou být potenciálně použity také k rychlé diagnostice u pacientů s novými hematologickými malignitami. Můžeme rychle zjistit, jaký je mutační profil té pacientovy konkrétní choroby, podle toho pak zvolit správnou a individualizovanou terapii. Do budoucna směřujeme výzkum optických biosenzorů do několika směrů. Jednak se snažíme zlepšovat technologii optických biosenzorů, především naše senzory učinit ještě citlivějšími a rychlejšími, a zároveň se snažíme rozšiřovat možnosti jejich použití. I když využití v medicíně je pro nás aktuálně nejzajímavější, biosenzory se mohou uplatnit v řadě dalších oblastí. Jedním z našich cílů je, aby takové biosenzory, jednoduché, efektivní, jako jsou právě glukometry, existovaly pro celou škálu nemocí a pomáhaly jak zdravotníkům, tak i pacientům a poskytovaly jim lepší kvalitu života.